Totally Spies, špionky. Silnice 66, pátek 21:47. Ahoj, Jerry. To je náhodička potkat tě tady. Zlý den svatého Valentína. Dům špionek, sobota 8:14 ráno. Na osobní péči o vzhled bude čas později. Teď jdeme do akce, špionky. Hele! Dej to sem, vetřelče! A tohle! A tohle taky! Holky? Asi bychom měli nejdříve o útoku přemýšlet a pak se ptát. To je asi údržbář bazénu. A soudě podle jeho neohrabanosti plavání asi není jeho silná stránka. Jdu na to! Je m'appelle Guillaume. Zřejmě je to Francouz, je. Už proto je dvojnásob úžasný. Poslali mi ho rodiče jako dárek. Jsou ve Francii. Ahoj, já Supel Alex. Zachránila tu a život. Clover, s'il vous plaît, těší mě, monsieur Guillaume. Zdejte to, holky, vaše francouzština je très ubohá. Maintenant, je vais retourner au travail. Vzdej to. Děláš si blázny? Můžu to říct, že ho žeru. Mluvil se mnou. Jen jestli. Zachránila jsem ho. Ani by se nepřišel, kdybych tady nebyla. Je to jasné. Obě jste úplně zešíleli. Omlouvám se za tak časné vyzvednutí, ale musím vám oznámit něco vzrušujícího. Budu se ženit. Ženit? Připouštím, že je to náhle, ale proč ztrácet čas, když víte, že to myslíte vážně? Cukroužku! Mirna Bismatmová? Naše ex-chůva? Je cukroušek? No, zřejmě je tahle duševní choroba nakažlivá. Nazdar, děvčata, je to tak skvělé, že vás zase vidím. Věřili byste tomu? Píchnul jsem pneumatiku uprostřed pouště a v té pustině to byla Mirna, kdo mě zachránil. Idea o neodvratném osudu není můj nápad, ale ještě jednou, já jsem já a ty jsi ty, takže je to tak, Jerry? Ano, blahopřeji. Svatba bude za několik hodin a já vás tu potřebuju. Alex, postarej se o hosty, Clover o výzdobu a sem o květiny. Gladys? To je pro vás nutná svatební výbava. Je to tak vzrušující. Totálně. Kdo umí líp vyzdobit svatbu než Mua? Kdo umí načasovat opravdovou lásku sem, ale teď tik-tak, hodiny tikají. Dobrá, jsem snad jediná, kdo si myslí, že se to celé seběhlo moc rychle. Jak se vám dvěma může tohle líbit? Jsou to šaty pro družičky, musí být ošklivé, jak jinak vynikne vzhled nevěsty? Nejde o šaty, ale o svatbu. Myslím, že Jerry Mirnu skoro nezná. V případě, že jste zapomněli, je to mega potížistka. Což je v podstatě to, proč se k sobě hodí. Já vím, jen nemůžu uvěřit, že jsme ty dva nedali dohromady už dávno. Přátelé, zamilovaní špioni,
Jsme tady u příležitosti svazku těchto dvou agentů. Asi bychom měli dostat Jerryho ze sluníčka. Začíná být spálený. Někdo asi žárlí na to, jak září štěstím. Měli byste šeptat, abych mohla slyšet. Berete si Mirno Bisbottomová Jerryho Louise za právoplatného manžela? Ano, beru. A vy, Jerry Louise, berete si Mirnu Bisbottomovou za svou právoplatnou manželku? Beru. Právoplatně vás nyní prohlašuji za manžele. Můžete nyní políbit nevěstu. Jerry! Neboj se, Jerry! Neboj se, Jerry už běží! Drží tě, Jerry! To bylo dobré, Sam. Mohlo by být po tobě, Jerry. Mohlo být po tobě, Jerry. Králíčku. Cukroužku. Hádám, že tím je myšleno, že mám do toho skočit. Pojď ty, můj zajíčku. Hostina už právě začíná. Dobrá, ale proč se ten útes tak najednou propadl? Aha, myslím, že to mělo co dočinění s tímhle. No tak, se mi jdeme. Ano, nechceš přece přijít o to, jak Jerry krmí Mirnu dortem, ne? Celá ta věc s Mirnou a Jerrym mi nahání hrůzu. Něco tu nehraje a já přijdu na to, co to je. Jsem brise le cœur de voir une piscine dans cet état. Slyšela jsi to? Řekl, že mám nádherné oči. Ne, to ne. Řekl, že mám okouzlující úsměv. Už se konečně soustředíte. Nejenže Mirna nebyla smutná, ale ani se nepokusila zachránit Jerryho, když padal. Je přece bývalá agentka centrály, to je instinkt. Asi trnula strachy. To se stane, když se ten, koho miluješ, octne v nebezpečí. Mysli, kdyby Mirna chtěla, aby se Jerrymu něco stalo, proč by měla svatbu s partou agentů z centrály? Možná máš pravdu, ale stejně to něco nehraje. Tak o tom promluv s Jerrym. Ano, jen řekni starýmu kamarádovi, co cítíš. Máte pravdu, hned mu zavolám. Ahoj, děvčata. Ahoj, Mirno. Kde je Jerry? Proč bereš telefon ty? Králíček si vzal den volna, aby si odpočinul po té nehodě na útesu. Tak jsem tu já. S více než 30 roky zkušeností jsem jistě více než kvalifikovaná. Dobře, řekni mu, že jsem volala. Mirna zastupuje Jerryho. Tak je to. Hned odejdu do jeho domu. Jeho dům? Jak jsi umíněná. Počítej se mnou. Bavte se, hned tam budu, jestli budete chtít. Rozmyslela jsem si to, zůstanu tady. Tak později se mi. Zdá se, že tě moc neznám, Jerry. Hele, co je tohle? Věděla jsem to. Tady se něco děje. Nemůžu být na správném místě. Cukroužku. Jerry, co se to tu děje? Moje Mirna. Chybí mi, ona je moje srdíčko, moje duše, je moje... Cukrátko, peču cukrátka ve tvaru srdíček, co se hodí k mému cukrouškovi. Přišel jsi o rozum, ha? Jedinou věc, co jsem ztratil, je srdce, kvůli Mirně. Dokonce jsem o ní napsal píseň. Má Mirna. Dostal ses do velkého maléru, Jerry. Musí to být něco, proč se takhle chováš, no? O, ano, když si muž navleče svatební prstýnek, změní to jeho život. To je ono, prstýnek. Ten tě určitě řídí. Není nádherný? Stejně jako moje Mirna. No, Jerry, podívej. Diamant. Vstřikuje do tebe nějaký druh tekutiny. Ruce pryč, slečinko. Cukroužku.
No, kde je tvé novomanželské nadšení, Mirno? Musíme odjet na svatební cestu na Niagarské vodopády. Buď hodný, králíčku, a jdi do auta. Ano, milovaná, jak si přeješ? Nevím, co jste, dámo, zač, ale už nedovolím, abyste otravovala Jerrymu mozek. To si vážně myslíš, že by mě centrála určila jako vaši chůvu, kdyby si mysleli, že bys mě mohla přeprat? Svatební cesta skončila, Mirno. A ty taky. Že jo? To si jen myslíš, drahoušku. Tohle, co ty vrhací hvězdice? Patříš snad mezi ninji? No, ve skutečnosti vlastně ano. A během tréninku jsem také poznala starobylý japonský bylinný elixír lásky. Tak to je v Jerryho prstínku. Docela chytré, co? Proto si zasloužím řídit centrálu, ne ten pitomec Jerry. A jak si poznala, nemá žádné předpoklady mi to zarazit. Ale já ano. Možná ne teď, ale jen počkej, až se dostanu z téhle brindy. Můžeš se pokusit o to, co máš na srdci, ale díky Jerryho šlechetnosti centrála patří mně. Další starodávná japonská bylinná směska. Užij si to. Nemá to dobré? Budou plány Mirny. Jasně, Jerry. Vím, že si nosíš práce domů. Obojživelná trysková souprava. Úžasný. Docela ujde. Jerry oženil se a najednou se z toho nemůže vzpamatovat. Nafukovací. A dá se to nosit jako baret. Pardon? Myslela tím bus et moi jít do restaurace pour nějaké jídlo, dlabanec, žrádlo. Clover, Alex, honem! Mirna je zlá ninja, která se chce zbavit Jerryho, aby mohla řídit centrálu. Poznáváte to? Bylo to v Jerryho pneumatice. To samé jsem našla na útesu a tuhle hodila Mirna po mně. Už tomu rozumím. Promiň, Gilio, my máme něco neodkladného. O, oh, rezervuár. Jak mám říct francouzsky, musíme zachránit šéfa před zlou ninší nevěstou. Niagarské vodopády, Líbánky 1531. Neuvěřitelně romantické, drahoušku, velmi povzbuzující.
to ještě k většímu vzrušení, můj králíčku. Pochopila jsi to správně. Vy, měla jsem se vás zbavit, když jsem vám dělala chůvu. Tvé hrátky skončily, Mirno, dej pryč pařáty z našeho Jerryho. S radostí. Jerry! Vy dvě běžte pro něj, jdu za Mirnou. Co kroužku? Mohla být záchranářka, to už je dneska po druhé. Mě nezastavíš, nemáš to, co je třeba. Po té ohavné svatební maškarádě. Prosím tě, někdo si to odskáče a já si myslím, že to seš ty. Ne! Můj svatební prsten. Můj bože, co jsem? Byl jsem? Ale ne. Ty přednosti naštvaly špionku, která nenávidí lidi, co si hrají s jejími přáteli. Cukroužku? Králíčku, musíš mi pomoct. Jasně, že ti pomůžu. Ne, já... Podívej se, jak jsem skvělá, nepřekonatelná, navíc fantastická a ještě k tomu chytrá. Potrhlá, zbožňuje sama sebe, ještě víc než normálně. No tak, Jerry, potřebujeme vědět, koho Guillaume miluje jednou provždy. Tvá francouzština je tré fantastik. Děvčata, teď rozhodně nemám náladu na překlad milostných básniček. Dlužíš nám to, Jerry, zachránili jsme tě před životem v utrpení. Kde je Guillaume? Semi, co jsi s ním udělala? Ha,
dítě. Ta drzost. Po těch společně strávených dnech a výměně lásky plných slov, Guillaume miluje Mandy. Qu'est-ce que vous avez, les filles? Vous n'appréciez pas d'avoir une piscine propre? Neříkali, že má nádherné oči? Ten záletník. Nemějte strach, děvčata. Podle toho, co Guillaume řekl, Mandy nemiluje. Jeho starostí je jen izolace, filtry a čistění. Opravdu? To je všechno, co řekl o bazénu? Opravdu. Ubohá Mandy, jen jestli víš, že ze sebe udělala blázna. Ano, to jo. Každá může říct, že se jí kluk líbí, nebo ho může nechat být. Asi jsem se pobláznil vírou, že je Mirna má spřízněná duše, ale láska je nevypočitatelná. Ale asi ne jako Mirna, která se ukázala jako zlo, ale... Přestože mé srdce trpí a lituji, že ženy, co jsem miloval, se staraly jen o sebe, nelituji toho, že jsem měl příležitost milovat. Ano. Jedenkrát jsem cítila to též k opékači Tofinek, která spravedlí. Pro Jetex vyrobila DV Aventura v roce 2005.